Čus a Švrýka a dneska tady Švrýko z dalšího unboxingu, protože dneska lidi mám tady jako speciální věc, která mi jako přišla od Marva. A na tenhle ten unboxing jsem se fakt hrozně těšil, protože něco takového jsem nikdy v životě neměl. Dneska lidi se podíváme na unboxing na tuhletu podložku pod myš, která svítí, která se jmenuje Scorpion MG010. Proč říkám, že jsem nikdy v životě tohleto neměl? Protože nikdy v životě jsem neměl svítící podložku. A jako musím říct, jsem se na tohleto hrozně těšil, protože fakt se těším, až budu mít sakra svítící podložku, nikdy v životě jsem to neměl. Samozřejmě odkaz na tuhletu podložku pod myš máte dole v popisku videjka a my se jdeme mu teďko kouknout, jak tahleta podložka myš vlastně vypadá, jak to vlastně funguje, že je podsvícená, jo, jdem se na to mrknout. Jednoduše to otevřem, jak to známe, musíme to pořádně vyunboxovat, protože... Ow. OK, mám do toho u toho konce tu samolepku, nice. Jdeme na to, prostě samolepka, jednoduše, parádička, to si někam vylepím. No a jak si můžete všimnout, máme tady teda krásně, ty kráso, počkej, jak je to nějaký obří, ty kráso, co, kam to dám? OK, takže máme tady samozřejmě kabel USBčkovej, je to teda, momentálně na to koukám, je to USB, micro USBčko, chápeme se, a mám takový dojem, že tohleto se potom připojí momentálně tady do tohodle, a to potom bude svítit. No, uvidíme. Musíme se to potom nějak mrknout. Máme tady samozřejmě návod, který já používat teď nebudu, protože já si to chci sám tady vozkoušet a uvidíme, jestli na to přijdu všechno sám, že jo. Spoiler, určitě nepřijdu, určitě jsem dement. Voila lidi, tady máme krásnou podložku, vidíte, jak je velká. Je to teda, momentálně, co jsem teda tak viděl, je to 800x300 rozměr, abyste teda, když tak věděli, jako jak je přesně velká. Já musím říct, že je fakt velká, ty kráso, ale jako musím říct, že se úplně krásně hodí k tomu, jak tady budu mít klávesnici a myš, tak to bude ideálně stačí a nic víc prostě tě nepotřebuju. To je paráda. A můžete si všimnout, že u této podložky máte teda tady ten takovýhle cvoček na tom, jo, do kterého teda opravdu potom zapojíme teda to micro USBčko a máme tady takovýhle tlačítko. Můžete si všimnout, že to cvaká a který ještě teda jako muda nic nedělá, protože to nemám zapojený, ale tím se podle mě budou měnit teda ty barvy, předpokládám. A jak si můžete taky všimnout, vlastně z toho cvočku, vlastně po celý vlastně dílce nebo prostě po celých těch krajích na té podložce je takovej bílej průhledný plast, který v podstatě podle mě tadyhle ten cvoček do toho vysílá právě tu barvu nebo nějaký světlo, chápem se. A to právě mění tu barvu v té podložce. No jdem to zkoušet, já to jdu zapojit a já jsem to natěšený jak hovado. Takže lidi, koukejte na to, jak se to teďko rychlosti rozsvítí. A já přemýšlím, ano, takhle se to má tam zapojit. Nice. Vidíte teďko ty barvy? Vidíte ty barvy na jednu z ničení, se to prostě úplně totálně mění. Wow, a až nějak moc rychle mi právě přijde teda. Jasně. Oh, nice. Počkej, víte, máte spoustu různých modů, já jsem si myslel, že to budou jako přímo jako, že jenom jako jedna barva, ale vypadá to, že těch barev tam bude asi hodně o různých těch režimů, což se mi celkem líbí, protože aspoň si budu moct tam dát přesně to, co se bude líbit mě, že jo. Jinak, abyste ještě tak viděli ještě lidi, abyste jako z čeho ta podložka je dělaná, tak je to dělaný z mikrovlákna, abych se přiznal teda jako úplně totálně... No já fakt ty vlákna nevidím, logicky, když je to z mikrovlákna, že jo. A spodní část je pogumovaná, což vlastně zabraňuje tomu, aby vám to když tak spadlo ze stolu, což je celkem fajn. To je fajn věc. Ale většina podložek je taky pogumovaná, co tak jako vím. Ale je to fajn věc, jenom jako dobrý na to, abych vám to řekl, protože někteří třeba to taky nemají, že jo, koukám na to, jo, je to fajn. Nicméně teda opravdu tím tlačítkem si fakt měníte teda všechny možné barvy a máte tady opravdu hodně různých, jakoby, jak to říct, hodně těch modů, kterých jako tady teda můžete mít. Teď jsem to momentálně odzkoušoval, takže jako věřte mi. Co tak momentálně koukám tady na tu krabičku, tak je tady napsaný, že tam je momentálně teda až 7 barev podsvícení, takže možná to reálně můžeme i klidně odzkoušet, jako jestli opravdu přesně 7 barev tam bude. I když ono reálně se možná počítá 7 barev, jakože 7 barev v tom možná můžete vidět, ne, že jako 7 barev přesně tam teďko jako si můžete navolit, to asi ne, protože teďko jsem to zmáčknul a už momentálně teďko tady prostě nic není, že jo. Takže hele, zmáčknem to a jasně, protože takže zase máme úplně jiný mod, tak what?
Těch modů je tam strašně moc tím pádem. Teďko momentálně mám mod, můžete si všimnout, to je jako špatně vidět, ale ono, i kdybych to natočil z nějakého jiného úhlu, tak je to fakt špatně vidět. Jakož tady mám to světlo na mě, tak je to fakt špatně vidět. No nicméně. Máme teďko mod, ve kterém momentálně teda si můžete všimnout, že ty barvy se měněj, jako prostě rotujou, teďko máme modrou, za chvilku bude úplně totálně jiná barva. Vždycky ta barva jakoby tam je a zhasne a pak je tam nějaká jiná. No logicky, takový ty klasický barevný mody. Co tam máme dál, když to schválně zmáčknu, tak momentálně se mi tam asi nejspíš nějaká barva momentálně uložila, co tak momentálně na to koukám. Ne, teď se mi taky mění barvy, koukám, že tady mám červenou a tady mám zase modrou, tak WTF. No, zajímavě se to teda mění, jdeme dál. Teď mám momentálně teda zase jiný mod, ve kterém se teda zase nějak asi rychlejc podle mě barvy ty mění. Ne, teď mám stejný, teď mám jenom červenou zase. Okej. Okay. Teď mám jenom červenou. Pěkně, můžem jít dál. Teď mám na 100% jenom modrou, takže to je teda druhá barva, která by mohla být teda, ok. To je teda jenom modrá. Co tady máme dál? Jenom zelená, jasný, klasika. Jenom růžová, dobře, ok. Jenom světle modrá, taková, no vidíte to sami, taková fakt světle modrá. Jenom žlutá. A tohle to teda reálně vůbec nevím, co je za barvu, ale vypadá to, že to bude asi nějaká jakože bílá, nevím, prostě skoro žádná barva to není, kdyby to mi do toho šlo světlo. No a teďko, vy to asi moc jako teďko neuvidíte, ale je tam taková jakože rainbow verze, taková ta prostě, že tam ty barvy běhají takhle do kolečka, ale je to teda strašně rychlý, což mi teda jako se asi moc nelíbí. A když na to znova ťuknu, tak vlastně se mi tam hodí mod, ve kterým to teda jede trošku pomalejci, jo, takže aspoň něco. Tady mám ještě koukám mod, ve kterém teda mám tady ty barvy jakože vždycky probliknou a je tam nějaká úplně totálně jiná barva. Si můžete všimnout, jak to problikává. Teď to blikne, jo, je tam jiná barva. Takže to je docela taky zajímavý. Teď mám taky mod ještě, ve kterém to teda zase jen tak jako projíždějí ty barvy. Zajímavý ty kráso. No nicméně, já si tam samozřejmě nechám červenou, prostě jako klasika zase. Prostě červená, ta bude moje. To je moje prostě, já mám strašně rád červenou, ale to vy určitě na 100% víte. Nicméně lidi, ale tohleto bude všechno z tohohle unboxingu, já doufám, že se ten unboxing líbil. Sám od začátku jsem si říkal, že to bude takový trošičku asi krušný, protože sakra, jak mám udělat unboxing na podložku na myš, ale ono ve finále, jak je to podsvícení, tak si tady s tím potom vyhrajete a najednou ten čas utekl, chápem se. Nicméně to bude dneska všechno, doufám, že se video líbilo, pokud jo, dejte like a my si ještě uvidíme někdy příště, třeba u nějakého dalšího unboxingu, třeba nikdy ne, uvidíme, možná až třeba za dlouho, nikdo neví. Tak jo, mějte se zatím, čus.